Je tady pan Odvárka, je, takže se můžeme podívat tady. Antidepresiva se přes čističky dostávají do těl ryb, ty jsou pak bezstarostné, což je může stát život. Vidí háček a haupum. Tady chlapeček vyplňoval čtenářský deník. Proč jsem si knihu vybral? Nevím. Co se mi na knize líbí? Nelíbí? Je dost divná. Komu bych knihu doporučil? Nikomu. Tohle je taky pěkný. S kradeným traktorem vyrazil nakoupit cigarety, když cestou havaroval, ukradl nakladač, aby kradený traktor vyprostil. Nejhorší je, když je zloděj pořádnej. Tohle je taky dobrý. Tady měla doplňovačka slov pro děti, zkouška, užovka a tady místo blízko napsal student blídko. Findy poslali do vězení za okusování stromků 8 oslů, po 4 dnech je pustili, no tak gratulujeme, taky pěkný. A tohle, prosím vás, překlad balení česky-slovensky na léku. Tady máte brát v češtině 2 až 4 tablety, 3 až 4krát denně, zatímco na Slovensku 1 tableta jednou denně. No, jsou zdravější. Se jmenuje Moje chvilka pohody a podívejte se na ty titulky. Mám zkažený život, soused mě znásilnil, vnuk týral babičku, úrazničil rodinu, pohoda na maximum. Pryč s tím. A tohle je výborný, v Budějovicích bych chtěl žít každý až na novou holku Pavla. Tady je napsáno, kurvo, Pavla se nevzdám. Tak, to bylo všechno.